Naše mladá Boleslav po rakouském soustředění pokračuje v přípravě v domácím prostředí, kde ji v neděli čeká generálka na ligu, která startuje již 14. července. Vítejte u Bolka TV. Trenére, od pondělí ladíte formu doma, jaký jste měli do dnešního dne plán? Tak samozřejmě museli jsme skloubit tu kondiční část herní, ta příprava je krátká. První týden jsme využili spíš k té kondiční přípravě a v tom Rakousku jsme se samozřejmě zaměřili na tu fotbalovou stránku. V Mladé Boleslavi máte všechno, co potřebujete, i hřiště, i přesto, že je velké sucho, jsou určitě v perfektním stavu. Máme všechno, tady to jsou vynikající podmínky. Říkám, my jsme to Rakousko volili spíš z takového toho team buildingu, nebo jak to nazvat, a trošku vypadnout z toho prostředí, ale co se týče těch podmínek, my se tady už budeme až do ligy připravovat v boleslavských podmínkách. Máme tady výborné hřiště a teplo neovlivníme. Jaký je stav týmu teď? Jsou všichni zdravotně v pořádku? Musím říct, že jsme zdravotně v pořádku, samozřejmě řešíme problém s jedním hráčem ohledně víc a věřím, že se k nám brzo připojí, ale co se týče těch hráčů, kteří jsou tady, tak jsou zdravotně v pořádku a všichni se těšíme na ligu i na poháry. V neděli nás čeká generálka, nastoupí základní jedenáctka, která bude bojovat v české lize i v evropské lize. Řeknu vám to takhle, vždycky se dívám, netrénuji dlouho, asi nějakých 10 let nebo kolik, ale ještě se nikdy nestalo, že by ta jedenáctka, kterou jsem postavil v generálce, hrála i první kolo, takže to je moje odpověď. Jste spokojení zatím s tím, jak kluci makali? Ano, jsem moc spokojený a je vidět, že jsme tady na jaře, že ta parta se tady utužila, že to mužstvo šlapalo a ty hráči, kteří přišli, tak si na to museli zvyknout, že se tady jezdí a to mužstvo je do toho vtáhlo. Já věřím, že se rychle přizpůsobí a že to bude v pořádku, ale s mužstvem jsem spokojený. Naše mužstvo dnes také plnilo mediální povinnosti. Oficiální fotografování a u něj jsme představili nové dresy na novou sezónu. Doufáme, že se vám nové dresy líbí a že přinesou našim hráčům štěstí. Třeba už v generálce v neděli 7. července od 16:30. FK Mladá Boleslav, FK Baník Sokolov. Pro Bolka TV Barbora Duvková.